duše, moci kovná kačka. Hurá, triál, to je věc, věcí, to je šílenec. Hurá, triál, to je věc, věcí, to je šílenec. Hurá, triál, to je věc, věcí, to je šílenec. Hurá, triál, to je věc, věcí, to je šílenec. Kolka, když tu přijede, každý zlanda šťastně přede. Tyhle auta, to jsou třídy, ne každý je může řídit. Prototypy, to jsou pára, nebudou se s ničím párat. A Unimo, to je auto, neudělá jen tak salto. Hurá, triál, to je věc, jezdí, to je šílenec. Hurá, triál, to je věc, věcí, to je šílenec. Hurá, triál, to je věc, věcí, to je šílenec. Hurá, triál, to je věc, věcí, to je šílenec. Naši kluci komisařští pěkně to bodují, když projedem všechny sekce, s námi se radují. Kopečky to pro nás není, my chcem velký haldy, ať ti na nich můžem hezky protahovat valdy. Hurá, triál, to je věc, jezdí to jen šílenec. Hurá, triál, to je věc, jezdí to jen šílenec. Hurá, triál, to je věc, jezdí to jen šílenec. Hurá, triál, to je věc, jezdí to jen šílenec. Yeah.
našimi zády, bude se muset poznání, kdo je odstranit brýka, a tady ta páska. A v té chvíli může přijet další vozy na trati, potom co je odpravená trati, ty zbrány mají. A můžete vyzkoušet za dozoru těch, kteří to s tím opravdu umí, vyzkoušet limity vašeho vozírám a uvidíme vás třeba příští rok už v rámci podniku opravdového závodění. Thank you.
Měli jsme ten závod, který pro vás připravujeme v neděli odpoledne. Po obědě těchně to je ten závod, kde už nesou všichni odpovědět na to náš, do dozoru na to čel. Zpravidla typujeme lehčí. Já už se asi budu potat. Děkuju, ono to kupuje, ale řad diváků, kolegové pochopili, že už se začíná potat jazyk, takže jsem dostal zase pásku krásné, vlastně tím s velkou běhou, dvorou, Litavé, ale už se na to moc těším. Vrátím se zpátky k tomu, že vlastně jsme se tam hledali jazyk. Máme několik kolegů, kteří si účastní jiných sportovních podniků, z pomerovní Borická Rakouse, který dneska zvučí 300 zatáček Ufa Bela Havla, ale tu kamaráda Jirku Doležala, který řeší se svou kamerou jinou akci, ale my jsme tady pro vás, jdeme se 4D, já se jmenuji Bob Bořecký, teďka právě máte mikrofon, mám tu externího kolegu Václava Mašinu, který si vešku kouká, ono to potřebuje, takže já ti chci říct, že patříš mezi nás. A velké poděkování, obrovská úcta k výborovi z krajiny, jestli výbor je jiný, tady přece.
mluvil o tom, že mezi našimi řadami máme slovenské diváky a slovenské nadšence, takže hledáme, ono se to nemá říkat, ale já to řeknu tak, že hledáme kamarády a přátelé z Ostrého Grůňa, Ostrý Grůň, Josef a Maťo.